Vítejte v Krtově v okrese Tábor. Chcete chalupu, kde to opravdu žije? Pojďme se podívat dovnitř. Chalupa o dispozici 3+1, kde se budete cítit jako doma. Obytná část do roku 2021 prošla kompletní zdařilou rekonstrukcí. Tady majitel propojil moderní prvky z historií a myslím, že se mu to opravdu povedlo. Další navazující prostory, jako je sklad, kotelna, sklep, mají dalších 24 metrů čtverečních. Je zpracovaný projekt pro zateplení a následné doladění stávající chalupy. Každá část zahrady má své kouzlo a bude jen na vás, co vše tu vybudujete. Pozemek má 1374 metrů čtverečních a disponuje soukromým a krásným výhledem do okolí. Chalupa má další pozemek, který můžete využít třeba k parkování. V Krtově se slaví všechny svátky a peče se tady obecní prase. Pokud bych vám měl vyjmenovat všechny akce, které se tady dějou, tak je to opravdu na dlouho. My se jdeme podívat po okolí. Dětské hřiště? Kop? Letní hospoda? A multifunkční hřiště? Ještě vám ukážu rybník a koupaliště, ale hospodu si musíte najít sami. Na rozděleném ohni opečete špekáček, otevřete lahvinku a tady rozhodně sami nebudete. Tak teď už stačí jenom zavolat a vše probereme osobně. Sledujte nás na Facebooku, Instagramu a YouTube. Děláme to jinak a má to úspěch.